ani mně nevadí, že s kamerami umístěnými v požárních hlásičích se dívají na mé 50letým sportováním vycvičené svalnaté tělo, když se jdu po ránu sprchovat do koupelny. Ani se nebudu stydět za to, když při pojídání hamburgerů a popíjení gambáčů v pozdních nočních hodinách unavení investigátoři v nedalekém vanu sedící budou komentovat moje sexuální výkony po 30letém manželství. Konec konců, vždyť ani oni nemají jednoduchou práci přece. A tak si mohou také prožít trochu toho sexu ve městě v přímém přenosu, že? Víte, oni před sebou mají dlouhou noc a trocha vzrušení přece neuškodí. Víte, jako lékař se dokonce ani neurazím, když budou komentovat moje mimořádné výkony v oboru autoerotiky. Jako lékař, nepočkejte, nesmějte se, jako lékař, psychiatr, já bych jim to doporučil. Že si nahlas občas zakroutím hlavou, v jaké banánové republice to vlastně žijeme, jak je možné, že generály vojenské kontrarozvědky přichází před zraky téměř televizních kamer zatýkat nějací plukovníci. Při podobné akci, při akci na úřadu vlády s nasazením těžké bojové techniky. A nezlobte se, ale padající premiér v tu chvíli se na ně kouká ze slovy konejte svoji povinnost. Že si do toho občas vstoupí s nespokojeným hlasem i moje střevní peristaltika. A hlasitým komentářem, to chlapci samozřejmě všechno slyší, to mi taky nevadí, že ovšem bdělí a investigativní strážci pořádku komentují při nočních hrátkách bujné poprsí mé ženy, konec konců je z Davids, a že vstupují do intimity partnerského života mých synů, tak to už mě vadí hodně. A za ještě víc perverzní a nebezpečnější fakt považuji skutečnost, že tyto operativní úkony nikdo ve skutečnosti nehlídá, nekontroluje, nesuperviduje, že zvůle našich policejních orgánů a neuvěřitelná benevolence, laxnost či pokrytectví státních zástupců a soudů takové zlo umožní. Asi bych byl schopen pochopit toto konání u hrozby teroristických útoků. Asi bych byl schopen pochopit takovéto jednání u hrozby násilných trestních činů, které ohrožují lidské životy. Pochopil bych to i u organizovaných zločineckých skupin, které obchodují se zbraněmi, nebo s drogami, či dokonce s lidmi. Ale to je asi tak všechno. Petr Nečas nazval v jednom ze svých posledních rozhovorů konání policie a prokuratury jakobínskou inkviziční protikorupční mafii. Kdy je dovoleno vše? Já jsem smutný z toho, že si to pan premiér neuvědomil dříve. A také škoda, že tomu jako nejvyšší představitel exekutivy této země nestačil zabránit. Vůbec největší škoda je, že jsme vlastně my všichni společně tady toto inkviziční jakobínské tažení nějakým způsobem podporovali. Obávám se, že tím se stalo to, že celý boj proti organizovanému zločinu a proti té skutečné, nebo proti tomu skutečnému zlu v této zemi dostal úplně neuvěřitelný tvar a že mohla zde vyrůst obskurní, nezlobte se na mě, pro mě to takto prostě je populistické nebo uskupení, které zhodnoceno odstupem let nic dobrého na žádné úrovni správy České republiky neudělalo a už neudělá.
A obávám se, že toto by mělo být hlavním měřítkem posuzování kvality práce politiků, nikoliv jenom to, co říkají, jak se u toho tváří, případně co o tom říkají, jak se u toho tváří média. Prostě důležité je, co tady je a co zůstává. Za další perverzní a dramatický rozměr ohrožující svobodu a demokracii v této zemi považuji roli některých sdělovacích prostředků, o kterých pan prezident říká, že mají vždycky pravdu. Jejich vztah či procesní provázanost při genezi a řízení jednotlivých takzvaných kauz. Nehovořím o tom, že Mladá fronta Dnes a celé vydavatelství Mafra dlouhodobě, sprostě a bez důkazů lže. Že za své lže nenese žádnou odpovědnost. Že neexistuje sebemenší korektiv či kontrola této práce. Ne, o tom vůbec nehovořím. Ani o tom, že to dělá celá řada dalších médií. Že si bez důkazů, pouze s použitím zpravodajských manter, podle dobře informovaného zdroje, podle zdroje, který nechtěl být jmenován, nebo s použitím syntaktické vaty slůvek údajný či možná, že si vymýšlí virtuální realitu, která, jak říká Don Miguel Ruiz, ničí lidské životy. Miguel. Že jejich absolutní moc je v zásadě nedotknutelná a soudem už neopravitelná. Nehovořím ani o tom, že se takto vytváří naprosto zničující, devastující, depresivní atmosféra v celé této zemi, která se nutně musí promítat do všech oblastí společenského života, nejenom do oblasti politické, ale dámy a pánové, já jsem přesvědčen, že i do oblasti ekonomické. Hovořím naopak o banálních detailech běžné policejní a mediální práce. Policista, vyšetřovatel, státní zástupce poskytuje sdělovacím prostředkům většinou protizákonně procesní informace, části obsahu vyšetřování, média pak vytváří pravdu v uvozovkách, podle které je celý případ posuzován. Naštěstí ještě občas existují statečné a nezávislé soudy, byť tato Goebbelsovská mediální masáž nemůže alespoň trochu podvědomě nezasáhnout do myšlení sebe nezávislejšího strážce spravedlnosti. Nemůže, prostě nemůže. Za možná vůbec největší nebezpečí pro tuto zemi považuji skutečnost, a tím končím své vystoupení, že významná česká média jsou dneska vlastněna jedinci či podnikatelskými entitami, které jsou u zrodu politických stran, či dokonce kteří sami do politiky vstupují. A ptám se, kde je elementární garance přinejmenším té verbální jistoty na úrovni slova, ne na úrovni skutku, že existuje něco, taková fiktivní realita, jako je takzvaná objektivní, ověřená skutečnost. Dovolím si tvrdit svědomím již vyřčeného, že to znamená konec tradičních politických stran. Konec tradičních politických stran a že i toto je obsahem střetu, respektive následného hlasování, které tady za pár minut proběhne. Totiž, aby ODS mohla přežít, musela by se takové médium koupit. Pokud sociální demokraté chtějí přežít, musí udělat to samé. Pokud tak neučiní, stanou se v následujících letech objektem postupné demontáže jakobínskou, inkviziční, protikorupční, policejní, justiční a mediální mafii. Děkuji za pozornost a omlouvám se za délku mého vystoupení. To byl pan poslanec Pavel Bém.